Tam byl nějaký něco pro ušího, ale na to se teďka nepodíváme. Tady se můžeme podívat přes tebe. 40 damage. To ti můžem dát. Tak. Protože tě asi stejně vezmu do boje teďka aktuální. Takže poslední mise bude... Nepoužívej... to je výběr. No. Buď to budou mít nepřátelé v krytu 200 evasion, takže v krytu je v podstatě netrefím. A nebo nebudu moc víceméně používat Overwatch, protože z toho nebude žádný poškození. Užil jsi misi? To je dobře. Jdu na tohle a budu používat granáty, protože jsem rebel. Tak. Potřebujeme Jacqueline snipera. Je to rebel! No, přesně, jsem rebel. A říkám si, jestli jsi jít Pepika na akci. A nebo nějakého Vanguarda, asi vezmeme Pepika. Pepik nebyl. Určitě, no. Když už budu používat granáty, tak je to tam mrzká. Výborně. Tak. Nicole měl takový výraz smrti v očích. Další most. Ježiš, Marinkesa. Takže jestli mě naučil něco minulej most, tak tady budou nepřátelé pravděpodobně velmi. Za jednu akci zvládne to někdo? Nikdo. Vy jste pomalý. Nic, posuneme se o jednu akci a uvidíme, co nám to odhalí. A ten naprt jeden je tady. To jsou Theroni! No, ty mají ty výbušný parchanty, no tak. Jo, a prej nepoužívejte to, nepoužijte granáty, no. Proto tady máte tyhle nepřátelé, abyste je mohli používat. Technicky vzato. A... OK. Hey. Když půjdu takhle, budeš moc? Understood. Asi možná budeš moc. Jo, počkej, já vlastně nemůžu používat tu Overwatch, se. Já si myslel, že... Ne, takhle. No, takhle Overwatch můžeš použít pro přerušení, no právě, že ani nemůžu. Mě to ani nenechají použít. Ani pro ten knockback, jo, pro to... Postrčení po zádu, což to jsem čekal, že budu moc dělat, a to je blbý, no. Tak to je zrada. Ahoj, Alice, vítej. Tak to je velmi špatné. To je těžká špatenka tohle teda. Uvidíme. Tak to jsou lži před volbama, no to teda. To si musím někam zašít, ale ty vole, tady kam? Jsem se už sem hledá. To budem schytávat docela solidně asi. Pepiku, kam ty se schováš? Pověz. Pepik bude odvážně... Oh, tam je ještě ten. Pepik bude odvážně blízko. Tak. Pepik bude s odvahou, se dostane dál, tak dobrý, no, tak jdeme, tak to ukončíme. Uvidíme, no, přesně tak, uvidíme, co na nás mají, ale. Něco bych zakous. Hej, oni můžou používat Overwatch, to není fair. Watch it. When the Theron marks you, the grubs will hit you with all they've got. Sending fire.
Nikol to schytá hrubě. Ale on má toho demoličního experta, takže dostává menší poškození z toho. Dobrá, takže situace je následující. Pepik je v loji, RIP Pepik, rád jsem tě poznal. Nikol je v loji, RIP Nikol, rád jsem tě poznal. A hoši, my se stahujeme a zkusíme to zase někdy příště. Tak se mějte, nazdar. Tak jo. Ne, já myslím, že už je mimo ten Overwatch. Nepíšou, že by to nespouštělo Overwatch, to znamená, že mám smůlu. Tak já teď si to musím upít, což budu teď připravovat a pak dám pít z Vánošku a potom chleba. Až takhle jo. Tak, Pepik je jasný, Pepik musí zmasakrovat tyhle dva, jinak je, jinak to nerozchodí. Oh, je to pruhovaný, jo. Mohlo by to být částečný zásah. Přemýšlím, že bych to proběhl dozadu a mrskl tam granát, víš co? Tak to zkusíme. Wow, to byl plný zásah. Nazdar Pepiku. No tu jsi tady byl? Nebyl jsi tady náhodou? Ty vogo. Jak to, že tak málo? Proč? Aha, oni jsou toughened. Aha! OK. Jo, mají 70%. Někde je tady Kantus. Shade, jsem se našim. Kantus. Tak. Sniper on standby. Oni to mají všichni, co? Ne, tohle to nemá, okej. Skoro... Ne, dobrý, dobrý zásah, okej. Měl dát na tohohle možná spíš asi. A uvidíme, no tak to zkusíme. Oh, ještě kritický zásah, dobře. A tohle bychom potřebovali si, fuck. Tady tenhle šmejt. Nic, zkusíme ho sejmout a za poslední přebít. Tak jo. Jo, dobře, Pepiku. Ještě jedna akce, okej. Tak to zkusíme ještě jednou. No, výborně. Hele, když vám to na poprvé nevyjde, zkoušejte to. Teda neplatí to, když naháníte nějakou babu, jo. Tomu se pak říká nějak jako stalking, nebo něco takového. On route. Ha. Ten je hunker, tak to možná zalezu ještě úplně co nejdál. Ten je bude kajtovat, já jsem chtěl, jsem měl blbě. Jsem to měl udělat. Tak, rovnou se schovat a vyléčit. Je potřeba někoho léčit, Nikola vlastně, že jo?
No nic, tak se dáme sem a dáme hromadný léčení. Okay. Who's with me? Who's with me? Heavy reporting in. Nicole má osobní akci. Zabít Kentuse. Interrupty, důležitý. Nádherně odkrytej. Jo, ale ona nic střílí, aha. Tak nic. Aha. Tyjo, Nikol si ho teďka dá k snídaní. Tak, já potřebuju tebe zachránit pak nějak, nevím jak, ale. Takže máme něco, co můžeme udělat. Zkusíme dát tohle, pač potřebujeme přebít, tak jako tak. C. Conquest status effect, conquest units are interpreted, cannot act during the next turn. Needs targeting enemy with... OK, takže by, ho to by mu to zamezilo hrát příští kolo, což nevím, jestli to je úplně k něčemu dobrý v současné situaci. Scratch one grub. Výborně. Ready. Epiku. Tohle začni trošku něco dělat s tím během, jo? Běhej. Hej. Dvě akce, to by ho mohla sejmout, ne? A nebo dáme sprint. My dáme sprint. To nás bude stát jenom jednu akci. A nebo dáme sprint. To je moc, tam nemůžeme ani. OK, fakt. Musíme takhle dát sprint. Takhle. Asi. No a pak, že se se mnou nikam nedostaneš? No ale to nejsiš ty, to je Jacqueline. Haha, to mě baví tohle. Jaj. Jo, ale s Pepikem chodíš ještě pomalej. Jo, takhle, no tak to jo. No, to je pravda. Ty bláho, ale tady s tou Jacqueline já nenajdu dobrou... No. Dobrou. Kdybych aspoň nějakou našel. A ty Pepiku co? Sejmeš tohodle? To bys mohl, ne? Já jsem mohl Pepikem dát tohle. Jak bychom to... On to je jedno. No nic, co se může vyléčit, ježišmarja, co se stane, no, tak... To trošku schytá, no. Kam až můžeš jít, až sem? A, to trošku schytal, no. Se svět nezboří, ne? Ale víte, co bychom mohli udělat? Teď je otázka. Kam já půjdu? Když bych šel semhle... A ona... Jo, já nemůžu používat Overwatch. fuck. Tak nic. To je jedno. To bude dobrý. A nebo můžeme... Nemůžeme, to je daleko. Tak nic. Tu Overwatch zapomínám.
Tady ještě jeden. Oh. Tak jo, no. No. A Gabe se pomstí. A tam je, on je disciplinovaný, to je jedno. Jsou dvě kola jenom. Co, Nikole? Heavy reporting in. A 30% šance, ale za to má 95% šance na kryt. On, když už se Pepik trefí, tak to stojí za to. Okej, okay, dobrý, tak jdeme. Bedna, hele, tady nějaká bedna, tak ji vezmem. To už by byl hřích tohle nevzít. Ours now. Ours now. Takový majetnický nějaký. Tak, ty se vyleč, prosím tě. Time to go! Uj, bordelně. Nějaká hr, ne? Čeče, já bych si s tím taky nechtěl tahat. Měl nějaký děravý podpaží ten Pepik. Dum, ta-dum. Tak, co nás čeká tady? Tohle. Eliminate all enemies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 jich tam bylo asi. Možná víc. Spíš víc. Tak, Pepik už se dopohyboval. Ty víceméně taky. Ty taky. A ty můžeš ale dál. Tak to pojď. Prokoumat. On it. Zoom. Pium. Jdou po nás? Jdou po nás. Wow. Oh. Ah, dva snajpři. Zálot nebo Kantus? Zálot. For the Horde? On říkal for the Horde. For the Horde. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Acer. Slyšíš ten rozdíl? Slyším normálně, víš to, ale slyším ten rozdíl. Kdo by to neslyšel? A kde jsou? Oni jsou relativně daleko, ještě to asi můžu dovolit jít za plný počet akčních bodů. Scout on standby. Waiting orders. Waiting orders. Tady mají žebřík, tady mají schody. Hele. Už tam Jacqueline s Nikolem půjdou. Kurňa, nevím, jestli jí dát radši do krytu, anebo... A ne, půjde na plnom. Půjdou nahoru. Co dál? Dál se pohneš dopředu, protože jsi pomalej strašně, kamaráde. Jsi vzadu. Tak. Nějaké novinky v příběhu, našli jsme nějakou ženštinu, která má... Auč. Jak jen to schytala. Která má nevyřízené účty s úkonem a pomůže nám zřejmě. A vzhledem k tomu, že to je čtvrtý takový hrdina, tak předpokládám, že finální mise se bude muset obejít bez diváckých vojáků. A Gabe, ty je jasný, že musíš vyhýlovat tebe, nebo jí teda. That's the stuff. No, či. Ne, tak takhle to vezme. Tak to mě trošku ale štve. Sem?
to vezme kolem, ale když si sem, tak to vezme přes tu Overwatch, jako fakt? Jaký to má význam? Nee. Understood. Nicole se toho nebojí. Takže už si blíží velké finále, no já doufám, že to dneska stihneme, no. Bylo by to skutečně... super. Ty snipesy Nikolovi moc asi neprospějou tady. On má co všechno? Hankert ještě. OK, na jedno kolo. To kamaráde, s tím nic neuděláme. To nevystřelíme. To maximálně můžeme dát. Jo, nebo si nemůžeme dát. Nemůžeme dát ani Overwatch. Pepiku. Ty to obejdeš z daleka? Nebo zůstan... Já bych s tebou zůstal tady, ale čečem. Heal je připraven, takže to dáme sem. Jde po Nikolovi? A je. Jsem nečekal upřímně? Ale budíš. Kde ten sniper? Tady. Co s tebou? Cloak, sprint, boom, boom, boom. Možná. Můžeme tady udělat nějaký velký badaboom. Tady můžeme udělat velký badaboom. Se mi líbí, jak i ty kousky té mrtvoly jsou zasažený tím shell shockem. Jsou shell shocked. Ne, jak to tady nedáme, no. Tak to vyzkoušíme, uvidíme. Takže cloak. Vogo. S princem. Technicky za toho tady můžeme nechat. Takhle už. A nebo můžeme tohle sejmout. Nebo taky ne. A ani jsme mu nezrušili ten Overwatch. Fuck. Jo. To není dobrý. Mě to obejít. Se o to obejdu ještě takhle aspoň. Pepiku, zkovej se! Už jsem myslel, že mi chce vzít fialovou bedničku. Parchant.
Super. Díky. A jo. A v pohodě. Jak dlouho tam mám cooldown, Nikol, na ty, na ten cloak a sprint? Potřebuju zis. To už není v pohodě, okej. Fuck. Sniper. Jak to, že to tady můžeme snipera? Okej, tady, tady máme krásnou, krásný výhled na všechny. Takže to je jedna věc. Jo, jenže tady jsme pěkně v loji, pač on ještě stihl dát Overwatch. Dělá si ze mě srandu. One trigger Overwatch. Ok, to já potřebuji rozhodně dát. To je jedna věc. Druhá věc je, že... Jak to uděláme? Pepik ho musí sejmout, ale to netrefí ani za boha. Co je tohle vůbec? Dig in. Jo, to je jako jasný. Možná pistolí přerušit? No, uvidíme, zkusíme. Možná to jednu akci, hele. 10% šance, ok. 36%, to je lepší. Jestli tady vetrovník, kde by se hodil? Ne, pík mi. Ah, fuck off. Affirmative. Who wants to kill some grubs? Já chci zabít nějaký graby. Tak jo, a teď co s tebou, kamaráde? Cokoliv udělám, tak spustí Overwatch. Takže já můžu spustit Overwatch, schytat to a pak poslední akci ho dorazit. Tady asi nebude F5 a F9 rychle uložení na čtení. Checkpoint můžeš reloadovat, misi, nebo vůbec na to vykašlat. Mimochodem, já tu misi nemusím plnit, mimochodem, já můžu dát abort, tu side mission. To není story mission toho. Nic, hele, prdíme na to, teď se nic neděje prostě. Au. Ono to prošlo, ten útok, většinou musíte akci opakovat. What? To je hustý. Aha. No, teď je tam Pepik otevřený. Tebe musím sejmout. Chain shot. Pic kozu do hlavy. Who's next? Já vím, kde je next. Tenhle šmejt je next. A rovnou si přebijeme. A na tohle šmejda se ještě počíháme. Boom! A, sakra. Boom! Dobro. Lepší než nic. Acer, teda Acer, kurňa ne, tady bude určitě ještě v krytu ten šmejt. A ten sniper po mně může. Třeba bychom šli takhle a tady ho rozhodně dáme, aspoň jsme krytý nějakým způsobem. Já to by šlo. Blup, blup. Mastný flek. Cooldown reduction, takže cloak a sprint už jsou dávno určitě připravený. A můžeme... To mě baví s tím scoutem, ty ten scout mě hodně baví. Takhle se, scout a sniper mě baví nejvíc upřímně teda. Moving out. Low on ammo.
je výborný. Já to žeru tohle. To je postupný heal přes tři kola. Bude za chvilku na max. Heavy here. Pepík takovým. Heavy here. Stěžka. Jo, sakra, Overwatch tu není. Vždycky já chci použít tu Overwatch, ale ona to tady není. S tebou, ty můžeš ještě trefit někoho? No můžeš, ale to je mi předplatný. Tady ten sniper, že jo? Kam se můžeš... Spíš takovým medovým hlasem, hláskem, jako krafák. Počkej, má to jako krafák pride? Nebo jak to má? Krafák pride, fakt že jo. My se můžeme schovat sem, což nás stejně asi bude vidět. Nebo sem a mít aspoň nějaký krytí. Sem se přesuneme, nepřesuneme, takhle sem. Okay. Right. Right. Tak pojďme sem. Dobrá. Easy peasy, lemon squeezy. Jdeme na to. Jsou tady dva, ne? Jenom tři, nebo tři tady, ten ještě Kentus. Ne, Theron. Blub. Eat Jordan, die! Žer hlínu a chcípni. Žer slimáky. Okej. Aha. Jak tady na to, ty bláho? Reporting in. Tady nemáme nikde nějaký, musíme prostě přesunout takovým způsobem, abychom příští kolo měli dostatek akcí. To se mi nechce riskovat, to může zase vylíst nahoru, střelit mě. Když půjdu sem, tak může krásně vylíst, tak může jít sem a střelit mě. Fak. Tady může jít sem a střelit mě, možná, no, určitě. Tady se přesuneme. Sem se přesuneme a tady mi vyleze a střelí mě tenhle šmejt. Ale to já přežiju, tohle šmejda přežiju, to mě netrápí. A máme kontinuální heal, takže to je v pohodě. Nejradši bych měl nějaký dvě akce, aby mi zbyly, aby tam mohl někdo mrsknout granát, jenže tenhle mu to tam pak mrskne, tenhle Theron. Tý blaho, tady nemáme úplně kam se... Přemíce. Jen nezapomeň na tu bedničku, na tuhle. Jsou fialové věci, hele, ty už jsme moc dobří na fialové věci, já už fialový jako... Ty vole, Pepiku! Běhat neumíš, ale granáty, s těma ti to jde. Tyhle, Nicole... No, Nicole se musí přebít, tak nic. Jsem chtěl říct, že by to možná dal tím pomocí toho sprintu, ale... Wilco. Roger. Wilco. Jsme v krytu, to bude omezená damage. Já nevím, jak ten sprint úplně funguje. Když to dáme za akci, ty bláho, za akci semhle. Tak se dosprintujeme semhle za jednu akci. To jsou ještě dvě akce s bidou. Ne, Aha. Surprise, motherfucker! Jsi mu zoupí, že už to není vůbec zapotřebí. A trošku možná, ale taky tam už jsou takové věci, jako že to už je spíš otázka takového jako opravdu detailů. Jako. Už jenom, mám o 2% lepší ten stat. Mám ho o procento lepší ten stat. To není zase taková výhra.
Ne, okej. A pistolou ho zabiješ? Výborně. Konec? Konec. Easy peasy. Teď už jako ty vedlejší mise začínají být taky jako lehčí, že jo? Což by bylo ideální zvednout tu obtížnost na tohle. Ale vsadím si, že ten boss bude takový jako hardcore, že z větší obtížností bych tady seděl tyhle do zítra ještě. Nikdo nic. Tak to se nám to vyresetovalo. Pepane, kde tě mám? Co jsi to dostal? Zásobník, hair trigger. Ale já mám rád, že máš dva náboje navíc, ty bláho. To je super. Když ty tolik zase nestřílíš na druhou stranu, co? Ty zase na druhou stranu tolik toho nevystřelíš, čeče. A tohle má 15% šance, že vystřelíš znova na ten samý cíl, což je jako akce, no. Nebo jako náboj v podstatě. Je vlastně náboj ti to sežere. Ale jako akce, zdarma, no. Okej, to by bylo dobrý. Nikdo vylevlovaný těle, tohle nepotřebujeme. Úžasný, tak šup, jdeme další misi. Chapter 6, chapter 7... Ne, to je stále... Šestka? Nepoužívej frak a stim za modrý arbor. Fakt. Sid a Mikaela jsou zabanovaný. Uši, nastává tvůj čas. Gabe jde a Reina jde, takže Acer ani Nicole nepůjdou tentokrát, ale bude Pepan. A musíme nějakého vanguarda vzít, takže Fandu nebo Focuse asi. Gabe a Reina, to je jasný. Nicole, ty vole, ale dva scouty, to by bylo fajn mít. No vlastně ne žádný vanguard, ale to už je vlastně akorát Pepik a ten a uši. Ano, hold. Nejlepší vojáci, no, tak na ostatní už prostě tak nějak nezbývá prostor. A to je chyba, to je chyba té hry, jo, mimochodem, ne moje, jako, že mi neumožňuje využít všechny. Takže nám dala pozici jeho laborky. Ale nemůžeme tam mít prostě čelním útokem. Musíme naplánovat náš útok a potřebujeme prozkoumat tu jeho obranu a zabít všechny v okolí ty graby, abychom se dostali na nějakou dobrou pozici. Zase brána, ne? Jo, se brána. Otevři brána. We've got to open the gate and clear a path to that overlook. Move out. Ale to je lákavá nabídka tohle zase na druhou stranu. Okay. Třeba je dát na trénink, že? No, třeba, nebo vytvořit nějakou mechaniku, že by člověk posílal na nějaký vedlejší mise jako automatizovaný, kde by sbírali suroviny, které by byly potřeba k vylepšování vaší báze, že? Že by tam byla třeba mechanika, aby se prodloužil gameplay té hry. Přece jenom ona má asi nějakých 30 hodin, v závislosti samozřejmě na obtížnosti. Ale, že tam byla mechanika ve stylu na úkona nebo na nějakého toho bosse můžete zaútočit, až máte určitý počet surovin. To znamená, musíte ne úplně grindovat ty mise, ale prostě chodit častěji na mise, víc na mise. Nebo, třeba vím, prostě nějak to prodloužit. Přece jenom, když by si to lidi kupovali fakt za 70 euro, tak 30 hodin herního času je docela tragédie, jako. Not bad.
my way. Asi dobrý. Uši si vystřelí. Co to je zač? Zealot. Okay. Co? Jak limit surovin, aby mohl na bose, a kterou hru si jedná? Tohle! Uši poslouchá na jedno uši. Uši neposlouchá na všechny uši. Ale moc tam neřvi. Tyhle, já ho zapiju normálně. A už bez akce. Dobrý. Do, ok. Ne, Demon tady psal, nebo bavili jsme se o, Blitz. Bavili jsme se o těch mechanikách tady. My father and I were always moving, always hiding. Hiding. Heidi? Jaká Heidi? The cock. The cock. Yep. The cock. Yeah, well, wish I'd learned that lesson sooner myself. Interrupted. Jak to, že minu dohodíš? Dohodíš úplně stejně daleko, okej. Okay. Hněte se. Go ahead. Uši. Tohle by si mohl zabít. Tohle vidíš? 37% šance. Tohle vidíš určitě. A toho dáš fast fingers, takže si přebiješ. Uši, ta tvoje postava mě teďka začala dneska jako fakt úplně maximálně bavit. To je výborný. Možná bylo lepší změnit pozici lehce. Jen o kousek. 85%, vidíš to. To by to byl řekl. Když toho jsem úplně nemusel zabít, pač je tam ta mina, že? Yep, vezmem tu bednu, když už tady je. Shell shocked. Jo, movement a přesnost, ok. Ne, jsem se přepnul, ok, fuck. Jsem se netrefil, to mělo být jiný tlačítko. Ne, nic, dobrý, tady nemusíme už nic dělat. Wow, to. Dobrý, jak tam po sobě stříleli. To je výborný. Proceeding on foot, to je jako kdybys tady někdy lítal, ty vole. Ty blboune, ty říkáš takové věci. Picko zu do vazu. Nice. Yep. On na něj nevidí. To je zrada. 10% šance. Ulala. Yes.
Tak. By ho mohl to. Víte co? Ale neudělám to. Door panel should be easy to hack. Just gotta clear out the grub traffic. Jasný. Jasný, kámo, to bude za chvilku. Výborně. Tak, hele, ty mi vyhýluj jí. Dneska třeba ještě, děkuju. Ty sem. A ty můžeš dorazit tohle? Ne, tam je ten plyn, no to prdíme, nepotřebujeme akce teďka navíc. Kdeže se co hackuje? Kde, jak, jo, my ho musíme zabít vlastně. My ho musíme fakt zabít. A on zemře teďka sám už. Už sám. Tam. Oh, to je hodně daleko. My se tam prostě musíme probojovat. Ty vogo, ok. Tak dneska to asi rozhodně nestihneme dokončit. Ach jo. Stay down. On the move. And stay down. Musíme jít trošku agresivněji. Přece. Tu, taková hezká schovka tady. Nazdar Davide, vítej. Ty mi pojď sem. Všechno? Ne. Uši může. No, uši, jak se ti, doufám, jak se ti líbí nahoře, doufám, že nemáš strach z výšek. Určitě. Počleme trošku nahoru. Však tohle je 7. kapitola z 8. a pak už je boss. To je furt 6. kapitola. Ono to nešouplo. Ten odpočet. Nebo tady ty kapitoly. To zabijeme všechny tyhle 4 nebo 3 a tohle zraníme těžce. Co je lepší? Asi 4. Blood rush movement. Ne, nezvládne to za roh. Ale nahoru. To bude dobrý. Tady se ti bude dobře střílet uši. Radši sem a dvě akce. Proč ne, třeba tady. Hej, ty máš taky, okej. Okay. Tak to pokryj tady třeba, kdyby náhodou se sem někdo rozhodl dostat. Vánečku si ještě nedělal, to si myslí ne, ale mladší brácha se dal taky na pečení, tak to zkusím nahodit, jestli by... No, hele! Acere, jestli se brácha dal na pečení, tak ať si pořídí tu knížku od Vaňka, to sladký pečení. To je úplně výborná knížka. Sladké pečení se to jmenuje, myslím, že nebo... Ne. Sladké poklady české a moravské kuchyně. Tam je perfektně popsaný.
Sorry, Walter. Tam je perfektně popsaný všechno možný, co se pečení týče. Ať už z hlediska surovin, ať už z hlediska postupů, ať už z hlediska, jakou formu použít, a tak dále, a tak dále. Sniper reporting in. Outgoing frag! Stay down. Eyes peeled. Okay, now. No, Gabe. Here we go. Sam. Oh, ticker. Fuj. Ti dva nezemřou, ten nezemře a ten je tady druhej. Pepiku, co kdyby ses přemístil sem? Tak. Naštvanej. Přerušeno, super. Půjde tudy. Prázk ho, mrtvej. Pepikovi tam jdou další. No. Čím jsem nepočítal, ale dobře. Už si zachraň našeho bosse. Zatím dělal 3 obrácené koláče z listové těsta a luxusní bábovku, tak třeba mu to vydrží, asi zlobit nebudu, aspoň mám tip, protože nám pro něj a ty jsi z toho už něco pekl, nebo jsi zatím jen kochal. Mumla z toho zatím pekla úplně všechno, teda většinu. Něco pekla z té jeho první kuchařky, poklady české slovenské kuchyně. Ale z tohohle Mumla pekla, já z toho na to. Já vařím zase. Mumla peče, já vařím. Tak z toho dělala spoustu věcí. Třeba tenhle ten tvarohovej koláč. Vynikající úplně. Mrkvovej koláč je výborný. Kefírová buchta je hnusná. Nebo není hnusná, jako není tak dobrá, no. Ale to, myslím, že se to dá snadno spravit ochuceným kefírem a nějakým ovocem tam. Jsem si všiml. Pepiku, co ty tady, ale? Já ho zmasakruji, prosím tě. Slin, kapaj si se nezvím, jdu si prodat do lednice. To je ten extra trigger, co jsem mu dal teďka před tou misí. Úplně výborná záležitost. Jo, ale víc toho ti nedám, okej. Tak, pal. Low on ammo. Já dám Čeče Overwatch, pač chci, aby jsi mu přerušil, když tak se o to pokusil. I když já mám tady uši ty tohle. Já tady mám Nikola. Kurňa, jsi měl dát tu Overwatch pozdějc. A nebude musel dávat vůbec. Mě flankuje ten trik. Ticker, nebo to je ticker vlastně, jak se jmenuje, ticker. Tohle bude riskantní. Když ho trefím, tak bouchne, ale když ho netrefím, tak Nikol dostane solidní čočku. Dobrý. On má, myslím, že tu minus 20% na ty výbušiny.
radši nahoru. Jo, počkej, jak escape? My je máme chytit? OK. Kde je zraněný? Nicole a jo, takže dáme group heal. Proč se to nespouští? Brčočku, zítra budu dělat čočkovou polívku. Mám v mrazáku nějaký klobásky, tak dáme s klobásou místo párku. Až tu žebřík uši nemáš. Tak, přebito, nabito, hotovo. Ty si taky můžeš zase přebít. Ne, to oni mají jen taky matoucí hlášky s tím, že... Že nesmíme nechat uniknout náš úkol jiný, že jo. To je vždycky takový... Sniper, hele, to bys možná, i když tady ta bedna, ti to bude asi kazit. Jo, kazí, ale... Už mu to nevadí. To už ho netrápí, nějaký bedny. Fialovou bednu tam necháme, fialovou bednou. Tohle je dobrý. Jo, tak prej to není dobrý. Yep. Nicole to nezachrání, ale no, možná by mohl. I'm listening. Understood. Zachránil. Je to kabrňák. Poslední slova před smrtí, tak tohle je dobrý. S uším do díry. Hele, tuhle vezmem, ta je po cestě. No. Ale Nicole, ta jeho postava mě fakt baví, jako to je... Ty akce navíc, ten sprint, ta neviditelnost, granáty, všechno, to je výborný. To není Nicole? Jo, vlastně jo, sakra, shit. Ale ta tvoje postava mě taky baví. Ach jo, tak nic. Předtím se celou dobu myslel, že tam mám Acera, a on to byl ten novej Glenn. Jo, Pepiku, čeká se na tebe, všichni už tady jsou. Tak, co teď? Je. Nicole má u jména samý jedničky. Jeden z prvních předplatitelů vůbec tady. A má nejvíc darovaných sabů. Oh. To asi ani uši nezavře. Okay. What do you guys want first? The bad news or the really bad news? Ty hodně špatný zprávy, ale ty hodně špatný zprávy. Tak, legendární zaměřovač. Římani. To bylo Fasterix Oblix, ne? Římani. Ještě si pamatuju, to jsme tu kazetu kupovali,
jsme ji koupili to s našimi, když jsme byli v obchodíku, když to vyšlo na VHS-kách, tak jsme to koupili někde v nějakým, tyhle, co to bylo, nějaký Tesco nebo nějaký takovýhle, kdy tam měli takový ten koš s těma VHS-kama. Tak jsme to tam koupili. Rýmaní, ježi, to byla doba VHS-ek. Bylo super na jednu stranu. Mělo to nějakou hodnotu. Dobrá. Neříkej, že mě budou čekat další tři vedlejší mise, jako. Hele, Pepik vyleveloval 6. úroveň, akorát. Tak. Docela dobré hlášky by mohly být Římaně a Obelix. A pak Vybitej ze Simpsonu. Toho těho zvukáře jsem měl rád Vybiku, Vybitej. Jo. Jsem měl podívat zase po nějakých hláškách. Už dlouho jsem nic nepřidal. A dlouho mě nic nějak jako nenapadlo, nebo... Já vždycky to nechávám tak nějak na aktuálním nějakým rozpoložení. Tak, Pepika jsme tady plně do toho dolivlovali. A... Oh, to je samohýl, to je docela dobrý. Pepik má dobrý kritický zásahy, ne? Nebo mu to ještě zvedneme. Dáme tohle, to bude healovat a dáme, počkej, co tohle. Ještě snížení damage, ale tohle to je, když vstoupí do Overwatche, tak se mu sníží cooldown skillu, což by bylo taky docela fajn. Při ten poslední animák město bohu je... Je to připovedený, ale ještě se to nedělal... Poslední animák? Jaký animák? Cože? Teď je teprve chapter 7. Ale už to budou asi jenom story mission. Gabe je zakázaný, Sid je zakázaný, Ade, Reina a Mikaela. OK. Bohučo, animák. Mikaela, Reina, takže nazdar ušáku, nazdar Pepiku a přidáme tam... Jo, vidíte to. Potřebujeme tam nějakého supporta. Mr. Acer, vítej na palubě. Jdeme na to. Žádná zdržovačka, musíme jít rychle. Gabe has a plan to break into Ukon's base. But it's... Well, don't anybody cancel their life insurance. If we're gonna survive this, we need to armor our HQ vehicle up. Way up. Takže to jsou... Zase supplies. Potřebujeme. Ahoj fellow. Musíme ozbrojit, nebo obrnit naše vozidlo, který... okay. Co, nějaký blízko, ne? I've been scrapping my whole life. I don't need the tutorial. Hey, we're friends now. Remember? I... Remember? Yeah. Sorry. Remember, the 5th of November. Ale asi to nepamatuju. You got it. Heavy on standby. Asterix, poslední díl animovaný, co zatím udělal, asi 2-3. A jo, takhle. Tak to nevím. Já jsem koukal jenom na ty hraný. A tím na ty hraný myslím jenom na ten jeden. Nebo... Možná jsem viděl ten s tím Egyptem, či co. Ale to bylo v té době, kdy to vycházelo, takže... Why not? Blup. Jo, počkej, vlastně, jak já vás vůbec rozhodím? To jsem tady nějak nenaplánoval. No, Pepik by si mohl vzít tohle, to je takový krásně otevřený, úplně pro něj, jak dělaný. A... ta Mikaela by mohla jít sem někam. Třeba...
Uvidíme. A Acer by mohl být někde tady v těch místech. A Nicole, ta Reina by mohla být možná. Přemýšlím, že bych jí dali nahoru, pač tam je to dost nablízko místo tý McKaylee. No, uvidíme, uvidíme. Jsem ho zalít možná už dovnitř asi. Zatím nic? Ne, výsadek, ok. Ne, sniper? Ne, granátní. Ten hraní mysl klepro, to byl taky dobrý. Další, už myslím, dobrý a chvilku zusínal. A já myslím, že u té Kleopatry to tak nějak skončilo. Ta kvalita toho. Ne, dvě akce. A, až se to má za jednu. Moving to position. First payload reached. Výborně, tady to pokryjí. A tahle holčina drahá, milá, půjde s tebou. By mě zajímalo, jestli když budete mít dva v kruhu a přijde tam jeden nepřítel, jestli to furt bude vaše. Heavy reporting in. Ani náhodou. Moving out. Ani náhodou se tam nedostaneme tohle kolo. Hele, nahoru bychom se mohli dostat, jo, to by nebylo vůbec marný už tam vlíst. Jo, dokonce jsem, okej. Tak, tady myslím, že nikdo nebyl ještě. To bude teďka asi. Zatím máme tady nepřátelé. Což výborně, Acer si s jedním poradil. Pepik se zakempí tady. Nazdar Nitron. Upřesnění město bohu je už z roku 2014. No a pak je ještě město bohu ten brazilský film, myslím, ne? Ciudad de... něco. Dead. I'm listening. Dead. No, to tím bych si nebyl tak zase tak jistý, kamaráde, možná se přes tebe dostanou. Bude ještě někdy Rome World? Jo, bude určitě. Proč by nebyl? I'm good. Ne, on to stejně nepřeruší. Ale je krytej, takže to bude v pohodě. Tykr. Tykra by měl spíš sejmout... ze zádu. Městečko to dobrý mafie. To bylo o drogách, no a o... Myslím, že o slamech, nebo o slamech, o favelách. A tak dále. Už se těším a sorry, že se mi píše, chce... Co se napil? Těž, už se těším. Já jako hele, já říkám, že bude, neříkám, že kdy bude. To je jasný, že bude. Je to jedna z mojich nejoblíbenějších her, ale fakt ti nepovím kdy, protože je spousta jiných her. Vzhledem tomu, že jsem to hrál skoro dva měsíce v kuse, nebo tři měsíce v kuse, RimWorld, tak jako si dám pauzu trochu. RimWorldu bylo víc než dost, ale. Listopad ani ne, prosinec, leden, únor, tři měsíce a RimWorldu byly. Nice. Takže RimWorld zase někdy.
Někdy v budoucnu. Aha. Mám vědom, že jsi dělal dokonce dvě série za sebou. Jo, to jsem dělal. Který ještě ani nejsou všechny vyšlý na YouTube. Aktuálně jsme u Bobříků na 55. díle, který vyjde zítra snad, nebo vyšel dneska možná, nevím. A je jich celkem 63, 4, něco takového. A Zednáři jsou na nějakým 28. 9. díle na YouTube a na Twitchi už je vyeditovaných nějakých 36 dílů a to už jsem začal ty díly editovat po hodinových intervalech, že ten díl má hodinu. A ještě tam nějaký minimálně 1, 2, 3 streamy jsou. Takže ještě jsem ani ne... Jo, a to jsou, počkej, to už jsou vlastně záznamy z března, mám takový pocit. No, Bobříci jsou aktuálně teďka, co vyjde... Co vyšlo teďka v 18.00 dneska, 55. díl, z 26. ledna. A Zednáři jsou z 4. března, 29. díl. Takže jo, Rimworldu ještě dlouho neuvidíme teďka aktuálně. Rozhodně ne, dokud to všechno nevydám na YouTube. Já teď přemýšlím, jestli pokryt tuhle stranu, jestli on to zase nevejde tudy má. A já věřím jí, že ona to dá a s Pepikem pokryjeme. Hele Pepiku, přesuň se sem, protože ty by... Aha, OK. 24% šance, to je slabý, ale. On má tak malou šanci na ten explosive shot. Rimworld máme plnou kolonii, to teda. Ne, Pepiku. Hele, může to... O to může mrzko, o to může odho... Hele, ale už jenom za to stojí. Wow! Cink! Ah, ty kráso, tak to bylo dobrý. Beru zpět všechny ty vtipné poznámky o tvém běhání, Pepiku. jo, ona už nemá náboje. Fuck. Yep. Acer pokryje tady tuhle tu chodbu. A to je všechno. A navíc, když se vrátím k Rimworldu, Rimworld teďka streamuje stejně Sterak, takže... Rimworld... Český Rimworld je teďka obsazen. Halfway home. Výborně. Tak. Ježíš, ty taky nemáš náboje? Hoši, nemůžete si nabíjet? Musím vám furt říkat, abyste si nabíjeli. Ša. To je blbý, ale. To je blbý, počkej, jsem nedomyslel. Děláme to jinak. Děláme to jinak. Asi Buk? Ne, Buk ne, jenom jsem nedomyslel tu akci, že tohle nezabiju, těle jsou schovaný, nevychází tady ještě víc a tohle přijde a zmasakruje mě brokovnicí, takže... A což je to na Humble zdarma?
Jo, Ashes of the Singularity. Okay. To jsem rozdával asi 3x, myslím, že na tom na giveaway. A to je asi docela dobrá strategie, mám takový pocit, ne? Dobrý. Jo, tohle teďka je jednoduchý, no, už nějaký. Je už to jednoduchý. To je to celkem zajímavá hra. Je to podobný jako Total Annihilation, nebo jak se to jmenovalo? To byla původní Total Annihilation, pak bylo Total Supreme Commander. To je něco v tom stylu, nebo? Ježišmarja, kdybych já si tak pamatoval... A teď to je asi jedno. Proč mi dali Overwatch, nemají mě náhodou nevidět? Jakes. To můžeme odsprintovat, no. To můžeme odsprintovat úplně sem, anebo... No, tady je lehce za roh. Bude jaký šlo asi. Zoom. Papa, lala. No, že ten mě sejme, tenhle šmejt. Když mu tam mrsknu granát. Nic, musíme se přesunout ještě dál. Ideálně třeba semhle. Tenhle mě nezabije. Tak. Necháme v tom Acera samotného. Ty snajpři tady. Na, trigger. Tak si přebij teďka. Nice. To bylo dobrý, kdyby to šlo extrávat ten zvuk na sapne. Nice. Tak jo. Dobrý, ještě dvě kola. Ještě dvě kola přežijeme. Snipři. Thanks. This will be good. Yeah. To nespustilo Overwatch? Yikes, já jsem myslel, že to spustí Overwatch. Tak počkej, tak jinak. Si můžeš přece nahrát sám. A to nebude tak dobrý. Aha, ona nemá náboje, shite. Yeah. Nice. Bude jaký strašně trapný. Okay. To mohl být těžký fail teda. Nebo přes mikrofon z reptáku. Tam mu to nic neudělá. Ty jsou daleko, okej. Okay.
Myslím, že pistolí budeš mít větší šanci. Tak, výborně. Přeby si. Hele, dej tady Overwatch. A já nemusím nic řešit, to je jedno. Máme příští kolo, jsme vyhráli. Co řeším? Ne, ta, přes mikrofon z rpáku, ta událost. Ta postava to řekne náhodně, že jo? A víc, do toho hraje hudba. Epic telescopic scope.